Dobrý den, ráda bych vás seznámila s novinkou na našem e-shopu tvoje-madrace.cz. Jedná se o madraci Isabel, která je střední tuhostí s nosností do 100 kg, čili je vhodná pro většinu zákazníků. Madraci máme uloženou na laťovém roštu, je vhodná ale i na pevný a lamelový rošt. Na lamelovém roštu bude madrace pružnější, bude lépe kopírovat křivky těla, tím pádem bude spaní pohodlnější, takže vřele doporučuji. Podíváme se, z čeho je madrace vyrobena. Střed madrace tvoří tzv. RE pěna, což je drcená pěna, která zajišťuje vyšší tuhost madrace. Na vrchní a spodní straně je klasická purpěna s masážními notky, které působí příznivě na povrch těla a pomáhají uvolňovat svalstvo. Madrace je vysoká 13 cm, čili se pohodlně vejde i do přistýlek. Potah madrace je vyroben z froté materiálu, je pratelný, snímatelný a podšitý takzvanou netkanou textilií, která zajišťuje tvarovou stálost. Jedná se o český výrobek, je vhodná jak pro děti, tak i pro dospělé na každodenní spaní a mohla bych závěrem říct, že se jedná o dobrou kvalitu v dobré cenové kategorii.